Zdravíčko lidičky, krásné ránko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Priorino a Mimikyu. My tady máme generaci číslo 5, byla oznámená v Ultrabonusu, což znamená jenom jednu věc, krom toho, že je to úplně šílený hype, protože v generaci číslo 5 vyšlo spoustu hrozně moc cool Pokémonů a mojich osobních oblíbenců. No, generace číslo 5 je taky trošku kopírka generace číslo 1. No a když teda vyšla generace číslo 5, co to znamená? My se s ním musíme přece seznámit. Takže legendime, vítejte u Seznamte se s generací číslo 5 a ne poznej únovu. Takže bez dalších okolků, pojďme na to! Tady tohleto video bude mít dvě části. První bude část seznamovací, kdy se seznámíme se všema 150 Pokémonama z generace číslo 5, no a potom se podíváme na jejich maximální combat power, kteří Pokémoni budou dobří do PvP, podíváme se na jejich staty a trošku to zanalyzujeme z pohledu Pokémon GO. No ale teďka pojďme se seznamovat. No a hnedka jako prvního Pokémona z páté generace tady máme Victiniho. Prajo, ale počkej, on to není travní starter? No není, je to Victini, je to mytický Victini, který přináší štěstí a výhru každému, koho má rád, nebo s kým se jakoby spojí, spolčí a tak dále. No a tento Pokémon už měl být v generaci číslo 4 a měl být prostě vydán nějakým eventem speciálním. No, jenomže Pokémon GO Company nějak ten event nikdy neudělala, tak ho prostě přišoupli ke generaci číslo 5, takže na 494. místě Pokédexu je Victini, který měl být teda součástí generace číslo 4, víte, že mytičky bývají vždycky na konci, no, ale tady z nějakého zázračného důvodu je teda součástí generace číslo 5 a je první. No ale teďka pojďme na prvního startera. Sexy had. Větší sexy had. Úplně největší emperorský hadisko. Potom tady máme Tepiga, prasátko. Větší ohnivý prase. Ne, úplně největší, úplně tlustý prase. Hrozně škaredej ošavot, který ho prostě nemám rád už jenom z anime, ty, ale no prostě je to... Otr. Co je otr česky? Vidra. Větší bojová vidra a vidří samuraji. Samurot, přesně tak. Samuraj, otr jako otr, takže prostě vidří samuraj. Patrat, toho už znáte, to je scout, prostě krysa. Watch Dogs, větší krysa. No on to byl spíš taková ratata raticate, ale chápete. Potom tady máme Yorkshira. Většího Yorkshira a úplně nejvíc chlupatý Yorkshire, který ho nevím proč, ale nemám rád. Kočička. Větší kočička. No, leopard, to je jako liepard, leopard, chápeš to? Prostě kočka, no. Teďka tady jsou tři super zajímavý Pokémoni. Pansage, nějaký druhej a třetí, který má každý jednu evoluci a je to travní, vodní a ohnivej. No ale tyto tři opičky jsou založeny na takzvaných třech moudrých opičkách a to už znáte všichni. To je Speak No Evil, Hear No Evil, See No Evil. Jo, to znáte ty tři opičky, každý to zná, prostě tři moudrý opice. Vím, že stoprocentně ta modrá je See No Evil, protože je slepá. No ale který z nich je teďka Hear No Evil? Toto by mohl být asi Hear No Evil, protože má otevřenou pusu. Takže toto je Neposlouchej žádné zlo, moudrá opička. Samozřejmě její Evolve. Potom je tady, protože ten má zavřenou tlamu, Speak No Evil opička. Větší Speak No Evil opička. A See No Evil opička, jo? Tři moudrý opičky. See No Evil, Hear No Evil, Speak No Evil. Takže tady tahleta je prosím slepá. Ono to tam jako není napsaný, že je slepá, ale nemá duhovky, takže by se to od toho dalo i celkem odvodit. Hej, velká opička. Muna. Muna prosím je strážce snů, nebo strážce snů. No ona, když má někdo noční můry nebo nějaké špatné sny, tak ona je sní. Embryo. Snové embryo. Chápete, jo? To je jako pupeční šňůra. Anyway, pojďme dál. Holub. Doslova velký holub. A bažant. To je prosím fezant, je bažant. A tady u tohohle Pokémona je jedna taková zajímavost. Ono to tady není ukázané. Ale ženská unfezanta je taková jenom hnědá, taková prostě nemoc barevná, nenápadná. A samozřejmě, protože je to jakoby z holuba se vyvinul bažant, tak ten musí být samozřejmě krásný, nádherný, aby nalákal samečky, takže unfezantis. Blesková ponita! Bleskový rapidaš? Kus šutru! Největší kus šutru a úplně největší kus šutru. Zubat! Prostě, co vám na to mám říct, je to zubat, no. Golbat.
Akorát tenhle ten je víc cool než Golbat. Ten má srdíčko na nose. Krtek. Mega krtek. Ale u tady tohohle krtka je jedna taková zase zajímavost. Víte, že jsme zkoušeli speedrunovat Pokémon Blue a ono se samozřejmě speedrunují jináčí hry. No a ve speedrunech Pokémon Blue a Pokémon White se na speedrunování používá Excadrill. Demorino. Audino! Miltank. Machamp s klackem. Machamp se železným klackem. Machamp s betonovým klackem. Jinak tady o tomhletom Pokémonovi se říká, že před 2000 lety naučil lidi, jak míchat beton. Polivák, polivrýle a polivrat. No prostě jsou to žáby, další žáby, jo, je to taková, polivrat byl spíš žába, tady tohleto je teda spíš ropucha. Hitmonlee a Hitmonchan. Weedle v listu, Weedle ve dvou listech, Kurlanka nábožná ve třech listech. A můj nejoblíbenější Pokémon, ty vole, Venipede! To je prosím agresivní taková nějaká housenka, úplně it's brutally aggressive, víš co, máš to tady napsaný. A je fakt jako úplně mua. Možná bude dobrá na PvP, doufám, protože ona má myslím maximální CPčka asi 2200, nějak tak. Zatočená Venipede. A tady je Scolipede. Prostě podívejte se na to, to je bug a poison typ. A vypadá to prostě jak kůň, hej, chápeš to? To je broučí kůň, to prostě si nevymyslel. To je masakr. Kus vaty! A teďka tady máme ovečku z vaty. Nějaká random rostlina. Princezna z rostlin. Škaredá hnusná ryba. Prostě je to jak Quillfish nebo něco takového. Ale tady je zajímavost, že oni jsou teda modří a červený, jo, mají ten jako pásek, víš co, má červený nebo modrý, easy peasy, a největší prdel na tom je, že když ho budete mít shiny, tak ten s modrým páskem bude mít červený pásek a shiny červený pásek bude mít modrý pásek. The more you know. Malý krokodýl, střední krokodýl a největší krokodýl. Tady tohle prosím měl Ash v anime, takže zase the more you know. Myslím, že tady tenhle ten byl jako mega nejvíc cool a měl ještě teda jako sluneční brýle, víš co. Darumaka. To je prosím nějaká japonská soška nebo něco takového. A potom Darmadan má standardní mod a Zen mod. Akorát ten Zen mod se nám neukazuje a na to hovno vidím. No prostě v Zen mod on je takový zabalený, tak nějak jako medituje nebo něco takového. Ej, dívej, kaktus. A jmenuje se Maras kaktus. Paras. Velký Frodo. Prostě ale masakr. Já nevím proč, ale mě se prostě ty kopie těch parasek tu úplně hrozně líbí. A tady tenhle ten je nejvíc cool, protože je bug a rok, víš co. A ještě má obrovský defense. Drsněj, Frodo, dobrý. Frodo číslo 2. Padaj mu kalhoty. Padaj mu kalhoty číslo 2. Lítající hieroglyf. A tady máme zajímavost. Jan Mask. To je prosím nějaká duše zemřelého člověka a někdy se říká, že se dívá na tu svoji masku a pláče. No a potom celý sarkofágus, že jo, ale sarkofágus bude úplně perfektní na PvP, protože podívejte se na to, jaký má vyvalený defense. Topovečka. Tortoise, neboli Tirtuga, prostě želva. Velká želva, která na jednu ránu, takhle když dá facku, tak může rozbít i nějaký tanker. Ptáčisko, no ale tohle to je speciální ptáčisko, to je prosím jeden z nejlepších Pokémonů z generace číslo 5. Protože podívejte se na ten atak, to je úplně masakr. A on bude mi myslím tak 3500 jako combat power, úplně odpadky a velké odpadky. Jedna zajímavost, Pokémon Trading Card Game, byly prostě Garbodoři hrozně moc používaní úplně všude a byly na ně zaměřené minimálně dva různé balíčky na dva různé Garbodory. Jeden vypínal schopnosti a druhý měl útok Trash Lens, že dával za 20 za každý item v oponentově discard pile. No prostě to bylo hrozně silný. Lasica. No a Lasica má úplně výbornou evoluci Zoárka. No a Zoark doteďka, dokud nebyla asi před měsícem rotace, byla nejhranější karta a deck, který prostě vyhrál nejvíc turnajů v Pokémon Trading Card Game. No a Zorura v Pokémon videohrách má schopnost, že ona vždycky přijde do souboje proměněná za 6. Pokémona ve vaší partě. Já to chci domů! Já to chci domů číslo 2! Prostě Chinchino a Minchino úplně. What the fuck, ey? To chci! Imou. Větší Imou. Mama Imou. Solossis. Jeden z mojich nejoblíbenějších Pokémonů generace číslo 5. A dal bych ho tak na 4. místo asi?
Protože podívejte se na to. On má teda dva mozky a je to takové embryo. Ale podívejte se na to, Reyniculus, úplně psycho Pokémon. Ten je úplně ksežraní. Já jsem vždycky na něho chtěl hrát v Pokémoních kartách nějaký balíček, ale nebyl nějak moc dobrý, ale prostě úplně perfektní. Taky čáčný. God damn it. Psyduck. Golduck. Zmrzlina prostě. Dvě zmrzliny, fajné. Dýrling je prosím malá Bambi a ona mění své formy podle toho, jestli je zima, podzim, jaro, léto. Tady máme jarní, potom letní, potom tady máme podzimní a zimní formu. A vyvíjí se samozřejmě Vilena, který je jarní, letní, podzimní a samozřejmě nejvíc cool zimní jelen. Prostě mu opadaly parohy. Lítající Pikachu a Karablast. A teďka prosím, vám tady ukážu něco úplně nejvíc mega cool. Dobře si ho zapamatujte, jak vypadá Karablast, jo? OK. Escavalier je v podstatě ten Karablast, vidíte, že je tam taky modrý, že je schovaný pod tím brnění, jo? A podívejte se na to, jak vypadá to brnění, jo? Specificky prostě je to takovej rytíř. To v tomhletom videu ještě budete potřebovat, tak si to zapamatujte. Hřibek! Hřibkový pokébal. Prostě, já ti nevím, prostě meduza. Meduza s knírkem. Akorát prostě divnější love disk, který vůbec nic neumí. A asi předpokládám, že bude stejně vzácná jako love disk. Joltik, co čuchá Joltikovi, prdel! Velký elektrický pavouk, no prostě evoluce Joltika. Pinecone, Fortress, samozřejmě tenhle ten bude úplně vynikající na PvPčko. Jakože, no, jeden z nejlepších. Magnemite, Magneton, Magnezone. Elektrická ryba malá! Yes! A velký úhoř! No ale teďka přijde bomba. Největší úhoř, chápeš to? Tvoje ten vypadá fakt ale drsně jako. Elektros, dámy a pánové, to bude pořádný elektrický Pokémon. E.T. volat domů! E.T. nevolat domů? Nasranej E.T. Prostě mimozemšťan. Hej, svíčka je tady a to znamená další můj oblíbenec. Protože potom je tady Lampert. Víš jako, už je pouliční lampa. Lustr! Chandelura! Prostě úplně úžasná, bombastická Chandelura, která bude hrozně dobrá v Pokémon GO. Je to takový Glass Cannon, tam má fakt obrovský special attack. Pokémon GO to bude v podstatě jenom attack, ale Chandelura, prostě lustr, nádherný Fire Ghost Pokémon. Fakt jako luxus. Jej, pseudolegendárka páté generace XU a Fracture. Tady ho máme, prostě větší XU. No a potom úplně brutální Haxorus. Prostě jak máme Salamance, Dragonite a tak dále, tak je tady Haxorus, kterého samozřejmě měla trenérka Iris, že jo, z anime. Čupčů, kterému furt teče z nosa. Obrovský Čupčů. Prostě Ursaring, víš co? Cryogonal, no prostě vločka, ale když se tady podíváte, on tady má i očička. Já? Vidíme? Očička a i pusinu zamračenou. Pamatovali jste si? Nebo pamatujete si ještě furt na Karablasta, ze kterého byl potom ten rytíř? Tak teďka se na to podívejte. Oni se totiž tady tihleti dva, ten Karablast, co předtím se vyvinal na toho rytíře, a tady Shelmet, můžou vyvinout jenom tehdy, když vyměníte Shelmeta za Karablasta. A oni jak jakoby jdou proti sobě při té výměně, tak Karablast zebere Shelmetovi tohleto brnění, který má na sobě. A to je to brnění, který měl předtím na sobě ten vyvinutý Karablast. Jo, tak to byl prostě ten týpek malej, schovaný tady v brnění od Shelmeta. Jenomže z něho se vyvine potom Acelgor. A to je v podstatě tenhle míš, který byl předtím v tom brnění, který už to brnění teďka nemá, že jo. Takže on jakoby hodil potom týpkovi brnění na ber, on se obrnil, vyvinul a ten týpek úplně, já už nemám brnění, víš co, tak můžu být super rychlej, prostě Acelgor. Což na Acelgora byl balíček, který mě 2013 nebo 2014 vyřadil z mistrovství České republiky v Pokémonech, v kartách. Protože já jsem měl 4-1 a kdybych porazil tady Acelgora, tak mám 5-1 a postupuju do top 8 do day 2. Jenomže Acelgor teda ohrál Káňák, mě porazil 2-1 a on to byl úplně štílený log, to sehrál Acelgor s Gotitelou a šlo tam v podstatě o to, že Acelgor se ti zamíchal do balíčku a dal ti paralýzu a dopředu šla Gotitel, která ti zakazovala hrát veškerý itemy, takže si neudělal vůbec nic. No, to je jenom tak, the more you know, nakonec jsem skončil teda asi 11. nebo tak nějak. No, ale to je jedno. Pojďme dál, Stunfisk.
prostě placatá ryba, víš, jako. Něco hrozně škaredýho, vyvinutý něco škaredýho, jo, prostě, tě pleskne po ruce. Odpornej drak, ale úplně víš co. On má nějakou schopnost, že když se ho dotkneš, tak tě poškrabe, ale jako dobré, no. Velký plus, ty. Mi Hulk, mi smash. Prosím, Golruk. Jej. Obrněnej parchan. Ještě větší rytier. To Stavros taky fajný. A... tak. This is America. Prostě americký Eagle Freedom. Jej. Sub ve vajíčku. Ono to není vajíčko, to je... A to jsou takový nějaký kosti, to je jak spíš nějaká lepka, ve které je zaseknutý. No ale tady tohle si zapamatujte, protože Mandibas bude úplně výborný na PvP. Fakt jako skvělej Pokémon na PvP. Červolízal. A tady máme ty mravence. Prostě Hitmur žere tady Douranty. Tak to je. Oni se nevyvíjí nic, prostě je to železný mravenec. Dejno, chudák, který je furt zraněný, protože je slepej a do všeho prostě naráží a kouše se a tak dále, no takový smutný Pokémon. Dvě nasraný hlavy, kterých se furt hádají mezi sebou a ta, která se víc nažere, tak to je pánem. A ta nejsilnější se potom vyvine na tady Hydreigon, což je další taková pseudolegendárka. Zajímavost, že Hydreigon se v Pokémoní kameskách vždycky hrál jako special útočník, to znamená, že neútočil jakoby brutální silou, ale spíš tím jakoby special útokama. A to je jediný drak, který se hrál na special útoky. Všechny ostatní draci se hrajou na normální útoky. Moje super oblíbená Larvesta. A teďka Volcarona. Podívejte se na ní, to je úplně nádhera. Prostě Fire Bug. Ještě vypadá úplně... Aha, ona je, myslím, založená na Atlas motýlech. Na něčem takovým, to jsou prosím úplně šílený motýly, no to není úplně motýl, to je mof, že jo, to je spíš jakože mol, no, ale oni jsou obrovští, oni jsou velcí jak ruka, to je prostě taková obrovská svině. Takže na tom je asi založená Volcarona, ale je prostě úplně úžasná. Ej, a tady už máme první legendární Pokémony, prosím Kobalion, Terrakion a Virizion a Keldeo. A tady tihleti Pokémoni jsou založení na třech mušketýřích. Toto je prosím Athos, Terrakion je Portos, to je takovej ten pořádně chlapák, že jo? A Virizion je Aramis, protože ten byl takový nejženštější z nich a nejelegantnější, takže Virizion je podle Aramise. No a potom budeme mít ještě D'Artagnana, ale k němu si musíme proklikat. Tady máme Tornáduse, což je takové další jakoby trio, tady tenhle ten je Flying a má samozřejmě ještě terénní formu. No, oni jsou všichni, že jedno jsou takový božstva, že lítají na obláčku a potom mají terénní formu. Tak tady je Tundurus, ten je samozřejmě elektrický. No a tenhle vypadá takhle na zemi. Hej! Kde je Landorus? On je tam ještě třetí, já fakt slibuju, k němu se dostanem. Reshiram je prostě úžasný drak, prostě obrovská brutální legendárka, kterou všichni budeme chtít. A ten je Fire. A potom je tady jeho jakoby... temná stránka, Zekrom, ten je samozřejmě elektrický. Víte, že Reshiram se teďka hrozně moc hraje v Pokémon kartičkách, Reshiram a Charizard, no ale taky zároveň se hrozně moc hraje Pikachu a Zekrom, takže tohle to je ten Zekrom, elektrická verze Reshirama. No a tady je Landorus, to je ten třetí, ten je samozřejmě Ground a je to taková kočka v terénní formě. No a Landoruse, jak jsem zmiňoval, mistrovství České republiky v kartách 2014, nebo 2013, já myslím, že to bylo 14. A jak mě tam vyřadil s tím Acelgorem, tak co jsem hrál já za balík? Já jsem hrál prosím Terrakiony s Landorusama. No a Kyurem to je takovej pořádnej parchant, ten do sebe může absorbovat Reshirama nebo Zekroma a když tak udělá, tak je to potom White Kyurem nebo Black Kyurem, podle toho koho absorbuje. Tak tady je prosím White s Reshiramem zkombinovaný a tady je prosím Černý s tím Zekromem zkombinovaný, taky fajný. A tady je prosím D'Artagnan. Taky malý, ale když se nasere, tak má velký rožek. Taky dobrý, víš jak? Duhový s velkým rohem. Dobrý. No a další mytický Pokémon, Maloeta, která je samozřejmě psychická, když zpívá operetu, anebo když tančí balet, tak je prosím bojová. No a už to máme za sebou, prosím poslední Genesect Pokémon, který byl vytvořen týmem Plasma. Není to teda přírodní Pokémon, je uměle vytvořený, no ale spousta lidí se domnívá, že to, co je pod tím brněním a pod tím kanonem, je Kabutops. Tak co na to říkáte?
prostě úplně luxusní generace. Skolipít, Volcarona, no sami úplně šílení pokémoni. Chandelure, spoustu zajímavých PvP pokémonů a hlavně třeba Conkeldurr, nebo jak on se zakra vyslovuje, co nahradí Machampa. Prostě generace číslo 5 bude úžasný přírůstek do rodiny Pokémon GO a já doufám, že se na ní mega moc těšíte. Samozřejmě mi nezapomeňte napsat dolů do komentářů, který je váš největší oblíbenec z generace číslo 5. U mě je to na prvním místě asi Skolipít, na druhém místě asi Chandelure a na třetím místě Volcarona. Takže se mějte moc a moc krásně, pište básně a packu legendy!